Domácím výdělečnému vítězství. My jsme bohužel to domácím umožnili tím svým prvním gólem, který byl z naší straně hrozný, tak jsme odehráli balón. Tak dobře, že jsme domácím přihráli, jak to vlastně tam dokopli potom od té doby nebylo pochyb o domácím vítězství, vyhráli zcela zaslouženě. My jsme prostě se na to připravovali, viděl jsem rád Bohemku v Lučíně a hráli výborně. Připravovali jsme se na to, že budou hrát doma ještě s větší agresivitou, s napadáním, budou dohrávat souboje. Bohužel, i když jsem to hráčům zdůrazňoval, že v domácím prostředí to bude ještě větší důraz všecko, tak jsme se z toho nepoučili a zaslouženě jsme prohráli. Mě mrzí zranění Aleše Šusta. Myslím si, že ten zákrok nebyl v pořádku tam, protože jestli bude mít otřes mozku, tak jsme bez něho, což mě trošku mrzí, ale říkám, musím pogratulovat domácím, dělali zcela zaslouženě a my jsme první půli vůbec nestihli. Tak sportovní manažer domácích Zbyněk Husta. Já krátce, tady v podstatě všechno bylo řečení. Samozřejmě se nám hraje dobře, když se nám povedá v prvním poločase na začátku takhle rychlé góly. Bylo jasné, že soupeř je připravený na hrát zabezpečení obrany a rychlý protiútoky. Tam v začátku i pár takových rychlých protiútoků bylo nebezpečných, takže zaplať pán, ty góly padly takhle rychle a tím se eliminovala ta hra soupeře. A akorát trošku si musím řeknout sami o sebe, že tu druhou půli jsme absolutně nezvládli. Prostě já jsem být spokojený nemůžu, prostě vedeme 3-0 a soupeř v podstatě už čeká na konec zápasu a tu druhou půli zdaleka už jsme nezvládali v takovém tempu, s takovou agresivitou jako první půli a zbytečně ztráty míčů. Někteří hráči začali držet zbytečně balón nohy a přišlo mraky chyb a ta druhá půl už byla pár záraná a nikdy neuspokojená. Zbyňku, první domácí vítězství na jaře, vítězství 3-0, co byste k tomu řekl? Tak s výsledkem spokojený, s prvním poločasem spokojený a druhý poločas samozřejmě spokojený nemůžu být. První poločas byl, dá se říct, z říše snů, ale ten druhý už takový nebyl. Bylo těžké hráče v kabině motivovat před právě druhým poločasem za už vlastně rozhodnutého stavu? No tak já myslím, že to není o motivaci, že ty hráči vědí, že prostě já chci hrát fotbal 90 minut a fotbal takhle náročný, proto trénujeme asi víc než ostatní mužstva, je mi to vyčítáno a myslím si, že ta síla byla i na druhou půli a že tam se odehrálo něco v hlavách, trošku podcenění už toho druhého poločasu a tohle si musíme vysvětlit, to se nám stávat nesmí. Do sestavy se v druhém poločase vrátil David Bartek, jak jste byl spokojen s jeho výkonem? No tak není to on, to, co bylo na podzim. Je tam prostě dvouměsíční pauza v zimě a je znát prostě, že tam ještě prostě zdaleka není taková vitalita toho hráče, která by tam měla být. Co se stalo s Daliborem Slzákem, který musel předčasně odstoupit ze zápasu? No, tak Dalibor má 3 žluté karty, to zranění samozřejmě nebylo až tak vážný, nechtěl jsem riskovat tam třeba ještě na 10 minut nebo na 15 minut to zkoušet a přijde třeba 4. žlutá karta a oslabíme se na Vítkovice. Právě vás čeká páteční výjezd do Vítkovic, kde asi budete muset hrát bez fanoušků, protože většina jich bude zrovna v práci. Jak tohle to vnímá mužstvo? Bavíte se o tom třeba v kabině? No tak ještě o Vítkovicích jsme se nebavili, to se přiznám. Samozřejmě budeme tam asi hrát v takovém tom ne takhle bouřlivém prostředí, ale myslím si, že to je zápas jako zápas a jestli prostě chceme potvrdit ten vstup do soutěže, tak tam musíme jít jasně se cílem víc zvítězit. Tak Jirko, premiéra v Dělíčku před naplněnými tribunami, nemůžu se nezeptat, jak jsi vnímal tu atmosféru? Tak atmosféra byla výborná. Myslím si, že i jsme to potvrdili výkonem a fanoušci nás hnali dopředu a prostě to víme sami na té světelné tabuli svítilo po zápase 3-0. Jak se ti hrálo vůbec tady v Dělíčku? Hrál jsi tady už někdy? Tak hrál jsem tady ligu, v Příbrami jsem tady byl, takže tu ligovou atmosféru jsem zažil, ale myslím si, že ta atmosféra dneska byla mnohem lepší. Ty jsi tam poměrně často přesunoval z levého kraje obrany na levý kraj zálohy. Byl to taktický záměr trenéra Busty? Určitě, no, ten nás na to nabádal, aby jsme se vlastně s Pavlem Haškem měnili a aby jsme tu jejich pravou stranu zaměstnávali a myslím, že to fungovalo. Tak Vladimíre, stejná otázka jako na Jirku Rychlíka, co atmosféra v Dělíčku? Musím poděkovat divákům, atmosféra fantastická. První gol tady v Dělíčku, jak probíhala oslava spontánně, nebo jsi měl něco připraveného? No, chtěl jsem kamarádovi, jsem slíbil, že udělám klokánka, tak jsem asi si 3krát skočil a tím jsem ho pozdravil. V útoku jste dva vysocí, s Lukášem Matušem ještě společně, nastupovali jste tak i v Hlučíně, i v přípravě. Dá se říct, že by se ti líp nastupovalo s někým jiným, nebo je to ideální?
Tak s Matym je to super, vyhovujeme si, ale nechci říct, že s Kulvajtem by to bylo jiný. Myslím si, že oba dva nebo všichni tři jsme takový útočníci v univerzálové, takže si myslím, že to není problém vůbec. Pocítili jste nějak absenci Dalibora Slezáka, místo kterého tam nastoupil Jiří Wagner? Tak Slezi ten super to hecuje, myslím si, že i ten manšaft celý vtáhne do té atmosféry trošku líp, i když vlastně ta druhá polovina jsme vedli 3-0 a nikam jsme nespěchali a ani nemuseli jsme, i když samozřejmě jsme chtěli ještě dát nějaký góla, ale Slezi je prostě plus vždycky. Hecovali jste se ještě nějak o přestávce v kabině, nebo už jste si řekli, dohrajeme to v poklidu, hlavně bez žlutých karet? Tak hecovali jsme se, nechtěli jsme inkasovat branku, aby z toho nebylo nějaký drama, chtěli jsme přidat určitě pro diváky nějaký góly, což se nepovedlo, ale i přesto si myslím, že jsme divákům ukázali dobrý fotbal.